Další díl Putování v regionech je tady. Jsem ráda, že si díváte. Moravskoslezský kraj je v Česku unikátní, zejména s ohledem na svou industriální historii. Důkazem je projekt, který technické památky kraje spojuje v rámci takzvané technotrasy. Ta se letos rozrostla o dalších 5 partnerů. Aktuálně jich má 35. Soubor technických a řemeslných památek Moravskoslezského kraje. To je technotrasa. Objekty, které tato virtuální trasa spojuje, odkazují na tradici hornictví, hutnictví, železniční dopravy, automobilového průmyslu, ale také například hasičskou techniku nebo pivovarnictví. Technotrasa tak zahrnuje nejen památky průmyslové revoluce, ale také vojenské nebo zemědělské objekty typické pro region. Samozřejmě je to unikát v České republice, protože takový nahuštěný soubor technických památek v podstatě má jen Moravskoslezský kraj. Náš kraj je vlastně industriální, od koksoven, továren a tak dále, takže vlastně v dolní oblasti Vítkovic, když se zavřely koksovny dneska, je to krásná prohlídková trasa. Je to inspirací i pro naše děti, kteří se můžou třeba v kosárně v Karlovicích vyzkoušet a podívat se na ty stará řemesla, jak se kdysi pralo na valše, nebo v Cetratu Příbor se také můžou podívat, jak se vyrábělo z kopřivy, se vyrábělo oblečení, boty a tady tyhle další věci, které už naši děti v podstatě neznají. Projekt vznikl v roce 2012, přičemž v té době se do něj zapojilo 12 partnerů. Dnes se už rozrostl na 35 partnerů. Těmi nejnovějšími je Stříbrný důl v Horním Městě, Imaginárium Břidlice v Mokřinkách, Ostravské Futureum nebo pivovar Koníček ve Vojkovicích. Je to fajn, protože v naší technotrase je také pivovar Radegast a můžeme porovnat velký a malý pivovar. Poslední novinkou technotrasy je Mendelův rodný dům ve Vražné na Novojičínsku. Toto je rodiště Johana Gregora Mendla, že to je místo, kde mu byly vštěpovány ty základní informace. Láska k přírodě a k vědě a vlastně díky tomuto místu a jeho rodičům a také místní škole a učitelům, kteří poznali jeho nadání, tak si myslíme a jsme přesvědčeni, že díky tomu také stvořil tak důležité objevy a stal se zakladatelem genetiky. A které ze zastávek technotrasy jsou ty nejnavštěvovanější? Určitě jsou místa, která jsou více navštěvovaná. Je to jako třeba dolní oblast Vítkovice, je to muzeum Tatra, dneska již spojené nákladní muzeum nákladních automobilů Tatra a Tatra osobních automobilů. Dneska je to vlastně jeden celek, takže muzeum Tatra je takové hodně navštěvované. To, co se nám tady fyzicky nedostalo, tak my umíme pomocí technologií dokreslit. Vy si stáhnete buď aplikaci do svého telefonu, nebo vám půjčíme tablet a chodíte po té expozice, hledáte, namíříte třeba na plachtu nebo na podvozek, na té plachtě se vám doplní fotogalerie, videa, na ten podvozek vám se třeba dokreslí do autobusu a podobně. Je hodně navštěvovaný i Flašarův důl, protože jako ta Břidlice je taková lákavá a kdo nikdy nezažil absolutní tmu, tak tam ji zažije. Přestalo se tady těžit ve 20. letech 20. století a potom ten důl byl téměř 100 let vlastně úplně ponechaný svému osudu. Málo kdo o něm věděl, jenom pár oderských lidí. No a my jsme se potom jako město Odry se rozhodlo, že tento důl zpřístupní veřejnosti. A chopili jsme se toho v roce 2015, nějakou dobu zabrali přípravy projektových prací a potom samotná realizace toho zpřístupnění. A v roce 2020 byl ten důl otevřený veřejnosti. Samozřejmě jsou i další místa jako Osoblažská úzkokolejka, kdy ten parní vláček jako z Harryho Pottera je velmi lákavou atraktivitou. Vybrané atraktivity z 35 zastávek technotrasy lze navštívit také v rámci akce Fajné léto. V rámci projektu Technotrasa naši partneři pořádají takzvané Fajné léto, kdy je to den pro rodiny s dětmi a prezentují tu svoji vlastně atraktivitu. Vždycky mají nějaký program a je tam zábava po celý den. Jsou tam nějaké hry, můžete si vyzkoušet to, co oni představují v té dané atraktivitě. Třeba v té kosárně nebo na Osoblažce si můžete projet parním vláčkem. V kosárně si můžete vyzkoušet tu valchu, podívat se zdarma do muzea a je tam vlastně celodenní program. Letos se Fajných let uskuteční celkem 9. Poslední z nich v říjnu v Národním zemědělském muzeu v Ostravě.
Když se řekne východočeský náchod, asi si vybavíte krásné náměstí a nad ním tyčící se zámek. A právě ten je cílem našeho dalšího výletu. Prvními majiteli zámku, původně hradu, byl rod Smiřických ze Smiřic. Další střípky z historie se dozvíte v reportáži. Tak se spoustu z vás určitě vybaví jako první náchodský zámek, který stojí na kopci v centru města. No a právě teď jsme tady. Mimochodem, příběh náchodského zámku se začal psát v polovině 13. století, kdy se z hradu stal zámek, a to díky rodu Smiřických ze Smiřic. Než půjdeme na prohlídku náchodského hradozámku, tak si tohle sídlo trochu představme. A jak už to bývá, zámek v průběhu času měnil majitele. Mezi nejvýraznější majitele náchodského hradu můžeme určitě řadit rod Piccolominiů, což je italský šlechtický rod, který v průběhu 17. a 18. století areál zámku de facto dostavil do dnešní podoby. Pak krátkou dobu zde žili Kuronští, což byl rod, který je, neřekl bych úplně známý, každopádně většina z nás zná určitě postavu paní kněžny z knížky Babička od spisovatelky Boženy Němcové, a právě předloha pro postavu paní kněžny vévodkyně Kateřina Vilemina Zaháňská byla právě z tohoto rodu. Posledními majiteli byla německá knížecí rodina Schaumburg-Lippe, která tu žila až do roku 1945. Na základě Benešových dekretů jim byl ale všechen majetek zabavený a od té doby je zámek státní. Náchodský zámek je otevřen v letní sezóně od dubna do října a prohlídky jsou rozdělené do několika částí. A tak vstupme do tohoto hradu a zámku v jednom. Každý z obou prohlídkových okruhů trvá v rámci interiéru zhruba 50 až 60 minut. Začněme v nejstarší hradní části. Na přelomu 16. a 17. století byla ta nejstarší část původně obraného hradu přestavěna na renesanční zámek. Na hrad odkazuje třeba hradní věž právě uprostřed dnešního zámku. Tak tady na náchodském zámku jsou dva hlavní zámecké okruhy. První se nachází v prvním patře zámku, druhý pak v druhém patře zámku. Jedná se o okruhy zámek za Piccolominiů, což byla rodina, která tu na zámku žila v 17. a 18. století. A potom ten druhý okruh se zabývá německou knížecí rodinou Schaumburg-Lippe, která tu žila druhé polovině 19. století a na začátku 20. První okruh je trasou barokní a druhý okruh nabízí vybavení posledních knížecích obyvatelů náchodského zámku. Návštěvníky na první trase hodně zajímá španělský sál s původní štukovou barokní výzdobou a také bruselské tapiserie. Jsme v hlavním reprezentačním prostoru náchodského zámku v takzvaném španělském sále. Tento sál byl původně hlavní zámeckou jídelnou a výzdoba sálu měla hostům představovat nejvýznamnější postavu rodu Piccolomini, a to italského vojevůdce Ottavia Piccolomini, který náchodský zámek získal jako dar od císaře za pomoc při odstranění Albrechta z Valdštejna. A co tu lidé vlastně tenkrát vůbec jedli? Často to bylo nějaké telecí maso, drůbež, zvěřina. Skoro žádný den na tom stole nesměl chybět chléb. Ti Piccolominiové pak sahali i do takové větší exotiky, protože často tu jedli i rýži, kterou si sem nechávali dovážet. A potom třeba také modrý plísňový sýr nebo i exotické ovoce, které bylo pěstováno i tady na panství, ale bylo prý příliš kyselé. Během prohlídek de facto všech zámeckých chodeb nalezneme historické zbraně. Všechny ty zbraně jsou původní, máme datovány od 17. do 19. století, jsou tedy buď z majetku rodiny Piccolominiů, anebo pak posledních majitelů rodiny Schaumburg-Lippe. A na této horní chodbě okruhu zámek za Schaumburgu pak máme také ještě ukázku řádu, vyznamenání a šperků. A tady už jsme v dobové pánské šatně s vojenskými uniformami a dalším dobovým oblečením. Přesouváme se do hlavního společenského sálu druhého patra. Jedná se o rodový sál rodiny Schaumburg-Lippe. Dominují nám zde dva rozměrné portréty. Vpravo je to Jiří Vilém ze Schaumburg-Lippe a nalevo jeho manželka kněžna Ida z Valdeka a Pyrmontu. Mobiliář náchodského zámku zahrnuje i hračky, které patřily princeznám z rodiny Schaumburg-Lippe. A dlouhá desetiletí se nacházela v takovém malém pokojíku v prvním patře zámku. A v roce 2021 proběhla reinstalace obou zámeckých okruhů. A ty hračky se přemístily z toho malého pokojíku v prvním patře do patra do druhého, do pokoje princezen. Tady si zase hrály princezny, ale hry měli rádi i dospěláci. I náchod měl tak svou zámeckou hernu.
Zámecká herna je vyzdobena souborem obrazu s květinovými motivy, protože v minulosti součástí společenských událostí bylo třeba i představování cenných sbírek, ale byly to i zábavní hry. Takže původní majitelé mohli hrát karetní hry, trik, trak neboli vrchcáby, přečítalo se třeba také z knížek a podobně. A určitě nahlédnete i do soukromí Otávia II. Do pracovny, šatny i ložnice. Koberce tu mají na stěnách. A nejen, že to vypadalo esteticky, ale mělo to i své praktické stránky. Zdejší pokoje totiž koberce zateplovaly. Zámecké komnaty jsou plné romantických příběhů. Jestli je chcete slyšet, musíte sem přijet. Průvodci a průvodkyně vám je rádi odvypráví. A na závěr se nezapomeňte odměnit výšlapem na hradní, nebo chcete-li zámeckou věž. Ten výhled je opravdu dechberoucí. Uvidíte celé Náchodsko, uvidíte centrum Náchoda, čili Masarykovo náměstí, ale uvidíte třeba i do Bělovsi a do sousedního Polska. Z druhé strany věže, pokud ji obejdete, tak uvidíte i do Krkonoš. Další tip na výlet je přímo z konce světa, z česko-polské hranice. Ve východočeském Broumovském výběžku stojí Javoří hory a na nejvyšší hoře Ruprechtickém špičáku stojí rozhledna, ze které uvidíte hluboko do českého, ale i polského vnitrozemí. S kamerou a Láďou Jakubem se vydáme po stopách stavitele Kiliána Ignáce Dietzenhofera. Ruprechtický špičák je nejvyšší horou české části Javořích hor, nejvyšším bodem okresu Náchod a zároveň nejvyšším místem chráněné krajinné oblasti Broumovsko. Hora je z jihu nápadná svým kuželovitým a pravidelným tvarem a i z jiných stran má víceméně špičatý tvar. Odtud tedy dostala svůj název. Měří 880 metrů. A na ní vyrostla rozhledna. Ta je vysoká 30 metrů a ochoz se pak nachází ve výšce 20 metrů. Původní záměr vlastně už vznikl v roce 1999, kdy lesní správa Broumovsko chtěla zde postavit hrázděnou rozhlednu, ale z nedostatku finančních prostředků v roce 2000 se začala realizovat myšlenka, že telefonní operátor zde postaví rozhlednu. S tím, jak bude rozhledna vypadat, přišel mobilní operátor, proto je to tedy rozhledna s vysílačem mobilního signálu. A tipněte si, kolik nahoru vede schodů. 96, 97, 98, 99, přesně 100 schodů sem nahoru. Rozhledna je přístupná celoročně, bez výjimky, dokonce i v noci. Často tu proto turisté přespávají. A to panorama vidět je hluboko do Broumovského výběžku, ale i do zbytku východních Čech a také do Polska. Takže nejbližší tady vlastně máme město Meziměstí a pak dále můžeme na dohled vidět Broumov. A jako na dlaní tady máme veškeré vesnice, které jsou tady vlastně v Sudetské pánvi. Takže Vyžňov, Brnéřovice, Hejtmankovice, Jindřichov. Při dobré viditelnosti poznáme v dáli Krkonoše se Sněžkou i Černou horou nebo pevnost a Jiráskovou chatu s rozhlednou Dubrošov nad Náchodem. Ve výhledu nechybí ani Adršpach, tedy Adršpašsko-Teplické skály anebo Broumovské stěny. Město Meziměstí také pravidelně pořádá běh na Ruprechtický špičák. Vybíhá se z Ruprechtic. Ale ať už poběžíte, nebo se jen vycházkovou kůzí vydáte nahoru, určitě se dobře oblečte. Jako snad každé hory, i ty Javoří nabízejí rozmary počasí a to se změní během chvíle. Dost často se tady mění, protože tady je taková zóna, kdy vlastně nám tyhle ty kopce rozdělují ty mraky. Takže když v polici prší, tak tady nemusí a zase obráceně. Takže my to tady máme rozdělený, že to počasí většinou nevychází podle předpovědi počasí. Musíme se koukat na mraky a musíme sledovat okolí. Lesy na Náchodsku nabízejí mnoho možností, jak si užít téměř nedotčenou přírodu. Jsou tady smíšené lesy. Co se teďka dělá výsadba, tak to jsou buky, listnáče, protože jak byl tady kůrovec všude na okolí, tak se to snažíme dosazovat a snažíme se dosazovat i listnatými stromy. Víkend, pár dní nebo třeba celá dovolená v Broumovském výběžku, ale nepatří jen turistům. Pod Javoří hory míří i milovníci architektury, kultury a historie. Je tady několik barokních kostelů, které vlastně byly postaveny
na projekt Kiliana Dietzenhofera, Kiliana Ignáce Dietzenhofera, a žádný kostel vlastně tady po Bolomuckém výběžku, který je postavený, není postavený stejný. Vždycky se tam něco rozlišuje. Každý kostel má jiný exteriér i interiér, jinou výzdobu. Některé svatostánky mají vymalovaný celý strop, některé jen boky, některé zase mají vitrážová okna. Po celém výběžku je takových kostelů 8. Takových, které se stavily 3 až 4 roky. Tak jelikož ty vesnice byly tady bohatý, byly velký, tak vesnice čítaly cirka 1300-1500 obyvatel jedna vesnice. A jelikož všichni nebo většina z nich chodila do kostela, tak ty kostely už nestačily kapacitou, tak se rozhodli, že zvětší ty kostely postaví nový. Ruprechtice, Martinkovice nebo Wernerovice, ale i další místa. Všude tady jsou Dietzenhoferovy stopy. Tady kostely vlastně o ty se stará místní děkán Martin Lanži, který to má na starosti a schání vlastně dotace, projekty, aby se ty kostely udržely. Dělá fotky, jezdí s nima na výstavy do Německa, do Ameriky, na Slovensku, takže snaží se propagovat ty kostely, aby po nás ještě taky něco zbylo. Tyto kostely v okolí Broumova mají souvislost s klášterem v Broumově. Právě do tohoto koutu východních Čech přišli opati z Břevnovského kláštera. Ti dostali sídlo v Polici nad Metují a pak začali budovat další osady a další místa po celém Kladském pomezí na Náchodsku. Takže teď se nacházíme ve Vyžňově. Je to kostel svatý Anny a jak vidíme, je těsně před rekonstrukcí. Místní děkan schání dotace, takže vlastně i z Královéhradeckého kraje máme příspěvky na opravu a obnovy těchto kostelů. Ale Broumovský výběžek na Náchodsku ve východních Čechách toho nabízí mnohem víc. Přijďte se ovšem přesvědčit sami. Hodonínská zoologická zahrada zažívá v letošním roce baby boom. Mláďata se rodí jak u dlouholetých obyvatel zahrady, tak u nových chovných párů. Tak se pojďme na ta zvířecí miminka podívat. Opice, ptáci, plazy, ale do budoucna třeba i antilopy. V hodonínské zoologické zahradě se rodí jedno mládě za druhým. Narodila se prvně u mangabejů mládě, mangabejů rudohlavých, které jsme si dovezli samce z Minstru z Německa, a samička přijela až z daleké Barcelony. V podstatě bez problémů bylo spojení, proběhlo tam páření snad do několika minut poté, co jsme je spojili. Zvířata si evidentně sedla, takže jsme měli radost už z toho, ale opravdu nedoufali jsme, protože samice vlastně den nebo dva předtím, než k nám měla odjíždět, jí byl vyňat implantát, který měla nad ocasem, takže jsme počítali s tím, že třeba rok může se to zvíře dávat nějakým způsobem do pořádku. Úspěšné bylo spojení také u guere z bělorameních. I u tohoto živočišného druhu, který žije především v západní Africe a jeho typickým znakem je nápadně dlouhý bílý ocas, šlo o prvoodchov. Kromě Hodonína můžete tento druh potkat jen v zoo Jihlava. Třetím zástupcem primátů, který letos vyvedl mladé, jsou pak tamaríni sedloví. Malá opička je téměř samostatná a můžete ji vidět, jak pobíhá po výběhu. Mláďata jsou ale k vidění i v říši ptactva, například u poštolek jižních. Novými obyvateli je pak dvojce papoušků druhu Eclectus různobarví. Své řady rozšířili také třeba surikaty a chovný pár se nyní sešel u antilop. Začátkem července jsme vytvořili chovný pár Adaxů nubijských, když k naší samici se nám podařilo získat na základě jednání a doporučení koordinátora samce z berlínské zoo. Je to dvouletý samec. Tento druh antilopy žije v afrických pouštích a polopouštích a je kriticky ohrožený a je zařazen do evropských záchovných programů. Chová jej pouze několik zoologických zahrad. V Evropě my jsme jedna z nich. Putování v regionech je u konce. Doufám, že jsme vás inspirovali k výletu a budu se těšit u dalšího dílu zase za týden.